Stálice naší populární hudby bude dnes večer reprezentovat zpěvačka, herečka, textařka, scénáristka, ale osoba především velmi milá a sympatická, Hana Zagorová. Vítám tě, Haničko. Ahoj. Ahoj, dobrý večer. Jsi ráda, že sedíš v tomto inovovaném křesle? Strašně. Já tě ale musím upozornit, že přestože je úplně nové, princip zůstal úplně stejný. Nesmí se v něm lhát, je to detektor lži, po kterém by hráblo i CI5, včetně Buddyho, Cowleyho a Doyle. Promiň, jestli jsem na začátku zapomněl vyjmenovat nějakou profesi, kterou ještě vykonáváš, případně mě doplni. Ano, zapomněl jsi na to, že ještě učím na Lidové škole umění obor interpretace. No, ale teď bychom měli začít mluvit vážně, protože samozřejmě to všechno jsou jenom jakési výlety do těch jiných profesí, protože kdybych je všechny měla dělat současně a důsledně, tak by mi na to asi jeden život nestačil. No, to je pravda. My, když jsme spolu, pokud si vzpomínáš, měli možnost delší dobu mluvit v klidu, to už je taky nějaký pátek, tak si sněla o tom, že by si chtěla podstatnou část své energie a svých sil věnovat poslání, které je ženě nejvlastnější a v kterém je, dalo by se říct, nenahraditelná, tedy mateřství. Chceš o tom mluvit? No, není to pro mě téma zrovna nejveselější, ale chceš-li? Já díky svému zdravotnímu stavu nemůžu mít děti, což mě hrozně mrzí. A 2 roky jsme se snažili o adopci, která nakonec nevyšla a nevyšla bohužel z důvodu popularity. To je smutný. Hanko, souvisí s tím nějak fakt, že jsi v poslední době výrazně omezila koncertní činnost? Původně to tak bylo myšleno, ale později jsem onemocněla, takže vlastně to byla taková nucená roční pauza. Takže žádná přímá souvislost není. Hanko, a teďko mě řekni, chystáš se, že začneš zase víc koncertovat, nebo? Víc v žádném případě, tedy jestli myslíš proti tomu dřív, váku. Ne, myslím, co bylo dřív. Co bylo dřív. No tak chystám se koncertovat 4 dny v měsíc. Haničko, když člověk dosáhne ve zdraví, respektive přežije střední věk, jako my dva, bývá většinou již zmoudřen. Už přežije. Bývá většinou zmoudřen. Úmyslně užívám trpného rodu, protože sám o sobě ještě nikdo nikdy nezmoudřel. Zmoudří nás okolnosti, okolí, lidé, s kterými pracujeme, stýkáme se, ale i rány a pohlazení, kterými nás život častuje. Ke zmoudření patří samozřejmě také schopnost přiznat, jaký chyb se člověk dopustil v mládí a čeho se nedopustil, ač měl. Já například, když jsem začínal v semaforu, tak jsem se měl dopustit spousty významných činů a nedopustil jsem se jich proto, protože můj mozek byl mdlejší než mé tělo. No a dneska jsem na tom úplně obráceně, ale výsledek je úplně stejný. A tak bych se tě rád zeptal, jestli je něco v tvém životě, co by si ráda udělala jinak, kdyby si měla dnešní zkušenosti a dnešní rozum. Víš, ty jsi úplně jiný typ. Já totiž nemám vůbec potřebu se vracet do minulosti. Možná proto, že jsem byla z domova vychovávaná, no možná trochu jinak. Ale já se totiž domnívám, že kdybych dostala ještě jeden život nějak do vínku, takže bych ho žila vlastně úplně stejně, se všema chybama. A protože doma mi vždycky říkali, že každý je strůjcem svého štěstí, tak vlastně nemůžu litovat, protože mě nikdo nenutil k tomu, co dělám. A já jsem to, co jsem dělala, ať to bylo dobré nebo třeba trochu horší, jsem dělala podle svého přesvědčení, tak musím počítat s tím, že za ty věci ponesu zodpovědnost a že musím počítat i s možnými důsledky nebo následky. A já si vlastně nedovedu představit, že bych žila takový život s těmi uřezanými korekcemi jenom v tom středovém poli. Myslím, že bych žila úplně stejně, kdybych měla možnost žít ještě jednou. Je to krásný, co jsi mi řekla, ale teď se nabízí varianta, že opravdu si asi říkala pravdu, anebo že ten
nový krám nefunguje, takže já, když dovolíš, bych teď zkusil odbočit a vypálím na tebe několik krátkých dotazů a kdyby jsi byla tak laskavá a jednoslabičně si na ně odpověděla. Souhlasíš? Vypál. Jo, zkusíme, jestli to funguje. Tak kde bych začal? Třeba, seš pověrčivá? Ano. Seš náměsíčná? Ne. Seš rozvedená? Ne. Seš vdaná? Ano. Seš zamilovaná? Ano. Řekneš mi do koho? Ne. Ne. Máš ráda zvířata? Ano. Máš ráda své kolegyně? Ano. Máš ráda mě? Ano. A sebe máš ráda? Ne, no vlastně ano. A koukni se, funguje to, nachytal jsem tě. Architekt Dáňana nedal žádný aušus, je to dobrá židle. Haničko, promiň, muselo to být, já jsem si opravdu potřeboval ověřit, jestli to funguje. A teď bych se rád vrátil k vážnému rozhovoru. Kde jsme vlastně přestali? My jsme přestali u zmoudření. Správně, tak já na to nějak plynule navážu. Písnička, kterou jsi připravila, je z amerického filmu Gentle, v kterém hlavní roli hraje Barbara Streisand a taky krásně zpívá tu hlavní titulní melodii. Mimochodem ten film, jak jistě víš, televizní diváci možná ne, se točil z větší části v Praze. Mluvím o tom proto, protože ta píseň patří k takovému, bych řekl, závažnějšímu, těžšímu repertoáru a trošku mi to připomnělo písničky, které si zpívala dříve. Dívka z obrazu, nebo jak se to jmenuje? Obraz smutný slečny. Obraz smutný slečny a podobně. Je to náhoda, že si tu písničku vzala do repertoáru, nebo program, anebo zmoudření? No, je to záměr, tedy program, chceš-li. Protože já v tomhle smyslu těch těžších písní nebo těžšího repertoáru chystám nový koncertní program. To je ten, s kterým budeš čtyřikrát měsíčně vystupovat. To je ten. A budou tam jenom ty závažné těžké věci nebo taky nějaký šlágry, na které byly? No, já bych to neoddělovala od sebe, protože si myslím, že není vyloučený, že některá z těch závažných písní by se mohla stát hitem. Šlágrem. Správně. Hanko, já ti moc krát děkuju za to, že jsi přišla na výsluň, že jsi si sedla do té nevyzkoušené židle nové a když dovolíš, popřeju ti tak trochu netradičně, ale jelikož jsi moudrá, chytrá, tak určitě pochopíš, že to je myšleno upřímně a dobře. V jedné své písničce zpíváš, pokud to nespletu, Rybičko zlatá, přeju si mít 365 dnů štědrých každý rok. No a to je přesně to, co já ti nepřeju. Protože ty dny štědré a krásné vychutnáš a uctíš jenom tehdy, když přijdou po dnech všedních, těžkých a někdy i bolestivých. Já ti ale přeju, aby ten poměr těch dnů příjemných a šedivých byl zdravý, správný a aby si ty dny příjemný a krásný užívala a prožívala intenzivně a aby si v nich čerpala sílu a energii do těch dnů všedních. Děkuji ti za návštěvu. Já taky děkuji.